sugar, me no press people button. No bother chat, confuse me with some. Kolaříku v centru. 2-1 pro Viktorii Plzeň v samotném závěru zápasu a zlatým mužem pro plzeňské se stává Radim Řezník. 22 in a miss up. Then I feel so forget the next door's a fool. Anytime you're ready, put now we see start war. See what love is for the door, but on the style is the bomb, the bomb, the dang, diggy, diggy. Tetzel, velká golovka, která končí tak, jak si Stanislav Tetzel představoval. Viktoria Plzeň vede 2-0. Tak jestli pak si teď Kovaříka Procházka vymění role. Ano, přesně tak to dopadlo a Plzeň tu vede 1-0. Suddenly come boy we are stop deal with. Clips and the bump and on them bad mind your friend. My style is the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. Holenda v souboji s Reinbergem úspěšnější. V těch osobních soubojích Jan Holenda má navrch Petr Žela, Tomáš Hořava. Musí pálit pravou a pálí v gólově. Teď pozor ale na Kovaříka, jeho center Petr Želův volej a Viktoria vede už 3-0. No press people button, no bother chat, come face me with something. Like call me up 22 in a miss something. Game said them a friend and them bad mind your friend. Anytime you ready fool, anytime stop, stop. One and two, take the lands. No a Tetzel, jak si poradí a Stanislav Tetzel. Perfektně provedená akce. A to, jakým způsobem to provedl, klobouk dolů. Terský. No a Kravosov to udělal skvěle! Hořava. Pilař. Udělal to náravně Hořava. Poslední vedě 2-0. A jak je by to u Tomáše Hořavy je na góli ta pravačka. Me press chiga, me no press people button. No bada chat from fierce me with some. Centr pro Hroša, Hrošovský, překonal Hroša. One or two, take the long speech from the guy. Style is the bomb, diggy bomb, the dang, the dang, diggy diggy. Karumo, I don't care with the bomb, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, diggy bomb, the dang, diggy diggy diggy. Rozehrávat bude Patrik Hrošovský. Všichni hráči Hradce Králové ve vlastním pokutovém území. Mimo něj střílí Limberský a dává nádherný gol. Karud boy, no fear with the bomb, the dang, diggy, diggy.